Ahoj přátelé těch nejlepších ocelových kol. Dnes mám tu čest postavit kolo mému kamarádovi, kterému jsem přidělil sice delší, ale za to výstižnou přezdívku. Předseda klubu sběratelů kuriozit. No prostě miluje kola jako já a občas vymyslí kombinaci trošku divočejší. Dnešní kolo patří do skupiny umírněných nápadů a kombinací. Taky už asi stárne. Ocelový rám Basso Lotto z přelomu 80. a 90. let, taky protože se mě včas nezeptal, polepený názvem typu Ascot, ale je to Lotto. A na to pověsíme moderní 12-kovou sadu Campagnolo Chorus, samozřejmě lankovou a s klasickýma brzdama. Design rámu odkazuje spíše na starší modely Basso, ale majitel si to tak vyžádal. Sada Chorus, přestože stojí o hodně méně než polovinu superrekordu, mě ničím nesklamala. Naopak, potěšila, že myslí na starší cyklisty jako já a disponuje převody 48-32 na převodnicích a vzadu 11-34. Tak tedy pojďme a postavme si tuto krásku spolu. Thank you.
48.32. Konečně převody pro důchodce. Jo, a kdyby se vám zdálo, že mám prostředníček na levé ruce na videu občas v takové divné pozici, není to ani tak vyjádření mého postoje ke světu, ale následek malé chirurgické operace.
No tak už vám to teda řeknu, ale úplně všechno. Na konci videa mám takové chlupatější ruce a někdy i dvě pravé. Není to genetickou mutací přirozeného výběru, ale tím, že jsem si šikovně zlomil ruku a k dokončení videa jsem použil dublera, mého nejlepšího kamaráda Kamila. Děkuji mu za pomoc.